Koukneme na nějaký inzerát, hej? 60 za 40 tisíc? Tému zkusit zavolat. O, tak. Než někdo přijde, tak ať to vypadá trošku. A? Ano? Souhrada, dobrý den. Já jsem se chtěl tady, jsi našel na bazoši 60 za 40 tisíc. Jo, ještě furt stále je na prodej. Tak to je bomba, tak já bych dojel. A je tam nějaké vady nebo něco? Ne, jenom kosmetika. Jo, tak se uvidíme. Super, dobré, naschle. Jo, tak to je ono. Jo? To vypadá dobře za ty peníze, jako jo, vidím jako to. Jenom prostě to není ještě umyté. To je bomba. Jo, krasavec. No a co tam je teda špatně, protože za ty peníze to je masakr. Jo, však jak vidíte, tak je to úplně v pohodě. Tady jste strany. Jak tady jste strany? Počkat. No to si děláte srandu. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čus, vítám tě u dalšího dílu Garage Tour. Dneska se nevidíme na kanálu Furt Bokem, vidíme se na mojem, protože dneska netočíme driftáky, ale vyrazili jsme za mojím kamarádem podívat se na moje bývalé auto a na nový projekt, který se mu podařilo sehnat za neuvěřitelných podmínek, o kterých si řekneme. Takže vítám tě u dalšího dílu Garage Tour. Čus, Čuřil. Čes. Jak se máš? Jde to. Dobré? A čau, hele. Zdar. Jak se máš? Stavil jsem se tady na garáž pát za kámošem, víš? Aha. A vy se znáte jak dlouho? Znáte díl než my dva? Jo. Jo? To no. Si nemyslím, protože my se, když jsme u toho, čudno, my se známe jak dlouho. To už podle mě ani, tak kámo, ty jsi neměl papíry podle mě ještě ani. To jsem ještě neměl, no. To už je hodně dávno. Čurda je totiž vášnivý automobilista. Já neznám asi člověka, který by měl za život víc aut než tady Čurda. Čím to začalo vlastně? Než se podíváme na tvoje současné auta. Čím to začalo? To je nějaký první? Golfa GTIčko 2. To černé? Ano. To bylo ono, jo? A Čurda má takovou nemoc, že koupí auto, rozebere ho na molekuly a pak ho skládá. A až ho doskládá, tak řekne, já to mám vlastně hotové, tak to prodám. To jsi udělal hodněkrát, že? Jo. Se můžeme bavit asi o tom, že jsi měl desítky aut, je to tak, že? Něco tu mám třeba, tady tohle. Kamo, tohle mě upřímně mrzí, že jsi prodal, protože tohle bylo nádherné. Ty jsi na to dal ty bílé kola, udělal si k tomu bílý interiér, tehda bílý interiér frčel docela. Tohle bylo fakt pěkné, no potom vím, že jsi měl ještě to S-ko, že? S6, to jsi měl taky rád, to je tady ta. 2.2 s turbem, 5 valec. No a co jsi měl ještě za takové zajímavé auta, co tě jako bavili? Vím, že ty jsi hodně na koncerny. No, byl jsi na koncerny vlastně. Ještě dvojku Golfa, dalšího GTIčko, KR-ko, 16 ventilní sluneční atmosféra, co to byl ten modrý. Ve dvojce. Ano, to byl ten zelený. Říkám, Čurdo, až to budeš prodávat, kamo, já to chci, přijedu. Říkám, Čurdo, co ten Golf? Já jsem mu prodal a help. Bylo to nádherné, bylo to taková modrá, že? Taková zelenkavá, no spíš. No, jako to bylo mega, to se mi brutálně líbilo. No a co jsi měl dal? Trojku GTIčko. To ani nevím, to si nepamatuju. To bylo 8 ventil, to nevadí. Aha. To bylo action. To jsem taky koupil za tašku růže. Jo? Pak jsi měl ještě Audinu A3, že myslím? A3 to byla nafta, fuj, naftu ne už nikdy. Já jsem teďka kam našel to video, jak jsi nastáhal popolí tím Fordem. Pamatuješ si? Ano, Mondeo, ale to byla daily. Taková daily, no, ve čtyřkolce jedničkové Mondeo. Ty vole, spoustu toho bylo. Punto, Clio. No prostě Čuřil asi, je vášní vyzběratel. Teď mám asi 9. Felicii. Bylo toho dost. No, OK, takže když půjdeme... Ty kupečka jsem měl 3 nebo 4? 3. Ano. 3 kupečka jsem měl, dvojkových Golfů jsem měl celkem myslím 4 nebo 5. Felicii myslím, že teďka je 9. Kolik je ti roku? 31. Kamu, on je blázen, já ti to říkám furt. Přišel vždycky něco koupil na to kola, udělal to a mě už to nebaví. Další. A 4 v kombiku, a 4 v sedanu, třeba A3. Hodně toho bylo, ty vole. No a když jsme u toho, tak teď si možná spousta lidí říká, tyho, čím se ten kluk živí, že měl tolik aut. Tak čím se vlastně živíš? Nebo co jsi dělal prvotně? Protože tak jsme si poznali, že ty jsi vlastně renovoval auta, že? Prvotně jsem dělal... To jsi dělal na praxi, ještě u Lukáše. To jsem dělal u Lukáše, ano, to jsem tam chodil na brigošku. A pak si vlastně dělal svoje... Ten si mě dá se říct tak vychoval, pak jsem utek. A ty jsi vlastně potom renovoval i auta na garáži u sebe, že? Potom
Tyhle, potom jsem dělal ve fabrice, ty 3 měsíce, to mě nebavilo. Pak jsem vlastně jezdil s Křepou. Aha. A po Křepovi jsem vlastně šel dělat tvému taťkovi. Vlastně jo, ty jsi taťkou, jo, jo, to je pravda. Tam jsem byl rok asi. A potom jsem šel, tam jsem taky utek, vy si mě vychovali a šel jsem do prvního servisu, tam jsem do dneška. A do toho děláš, jsem tam karosařin. Do toho dělám karosářskou, lakernickou, doma prvního servis. Čurda nám sem tam lakuje nějaké díly, opravuje nám díly. Subaru vlastně, celé GTčko bude tady Čurdův projekt. Všim, že ty už to máš někde. Tady je Lem. Aha, no, Lemy a Prahy. Tam, jo. V tom jsou Prahy. No. Takže vlastně zapalené. Chcem pojezdit s imprezou a potom jí dáme celou dokupy, co dá to celé vyvaří a tak. A Koudy mu si teďka dělal golfa. Koudy mu jsem dělal golfa. A spousta dalších projektů si dělal. Ale kvůli tomu tady dneska nejsme. Jsme tady proto, protože ty jsi od koncernu utekl do Japonska. A koupil jsi S13 s SR-kem. A však on obměnil úplně celý vozový park. On přece měl Audinu, co si pamatuju, jak přijel na garáž. A koupil si Subaru vlastně, že? Koupil si Subaru, že vole na ty koncerny, já už to nemůžu vole zvládat, už to seru. Tak si koupil celý japonský vozový park. Dá se říct, že jo. V koncernu zůstala už jenom jedna Felicie a favorit, dá se říct. A vlastně máš 2 Subarka, že? Imprezu, Legacy, 13. No o té zatím nic neříkej, protože si chci, ať si ji ukážem, protože to jsou úplně 2 totální kontrasty. Já vám ukážu s Honzou tuhle a Han potom pokecá s Honzou o té druhé. A to, jak se k ní Čurda dostal, je... Jako je, já jsem šťastlivec na auta, ale to, co se stalo Čurdovi, tak to už je zmrtví. Ne, to je zmrtví, kámo. No, každopádně, pojďme se na to podívat. Tohle je teda S13, je unikátní tím, že má v sobě SR-ko. Protože spousta S13 je tady primárně s CAčkem a tady je svapnuté SR-ko. Je to vlastně, jestli jste viděli někdo na stolička, jsem to tuším dával, jak se z toho oklepoval ten kit. Protože to bylo vlastně dveři, kupa kitu. Mám pocit dokonce, že to bylo z těchto dveří. Je to možné, no. To bylo celé zakitované, ta kastle byla taková nějaká, že? Jako nebylo to ale nějak extrémně zhnilé, nebo? Nebylo, zhnilé to nebylo, ale bylo to spíš také dojebané, no. Domrdané flexou celé. No a ty jsi proto si vzal flexu, vole, uřizat tady, vole, kusy auta. No, každopádně Čurdovi prostě klasicky přeplo a celé to rozebral a postavil z toho Rocket Bunny S13 na SR-ku a je to boží. Máš tam krásné kola, je ten lak je docela divoký, že? To se, jak jste, že se zrozil do takové šílenosti? Já jsem chtěl původně žlutou. Tak ono to je taková žlutá. Já jsem chtěl žlutou, pak jsem našel odstín Piaggio, ten byl takový, nebo takový křiklavý, byl takový trošku víc bledý. Mm-hmm. No ale lakerní mi řekl, že to je, že to nechce, že to je v poliuretanu, že to nechce stříkat v poliuretanu, že chce jenom je bazilak. Takže když jsem mohl vybrat nějaký odstín, já jsem ho chtěl zabít a tak šel jsem do barev a tam jsem vybral barvu. Dejte mi barvy, vem si motorky, no a Yamaha, jasná barva. Aha, ok, takže to je barva z Yamahy, jo? Ano, odstín Yamaha. Ok, a ještě se tě zeptám, protože vím, že jsi tam měl celé to přední lipo Rocket Bunny. To už není. Je ještě, jo? Je venku, tady je z toho jeden díl. Já bych vám jenom chtěl říct, že my jsme teďka v přízemní garáži baráku a tady podél toho okna vede takový kopec nahoru. Já nechápu, kam jak s tím vyjíždíš. Těžko. Protože ono, jako když se podíváme tady, tak tady je dobrých jako 4-5 cm. Mm-hmm. A to jako sundat přední narazník, nebo? Kam sundat přední narazník, ty vole, to je na celý den skoro. Musíš sundat tady tohle a já to mám přišrobované. Tady, pak tady jsou dva. Takže s tímhle mi chceš říct, že vyjede do toho kopce. Vlastně, už jak to dělám? Předtím jsem vyjížděl normálně, vycházelo to, jak to auto bylo, ještě nebyly vyřezány zadní lemy. Uh-huh. To bylo vlastně, hned jak se to polepilo, myslím. Uh-huh. Tak to bylo celkem vysoké, tak to bylo v klidu. Ale potom, jak se vyřezaly zadní lemy, tak teďka, jelikož to mám dlažební kostky, oni jsou celkem jako brutální, že ten nárazník by do toho narážel a pěkně by se domrdal, tak je tu mám někde koberec, kousek, jo tady, zatím plecheme, kousek koberce. Z kufru z auta, co mám vždycky naleznutí pod auto, když vyvařu nebo něco. Tak si tam hodím koberec do toho místa, už vím přesně, kde to chytá ten rožek toho nárazníku. A ono to vyhučím nahoru. OK. Dobře, takže neplánuješ tam už dávat zpátky ten obrovský gigantí splitter, co ne, tam byl? Nemůžu. Už to nedáš prostě. Mm-hmm. Já bych ho tam možná chtěl, ale třeba menší, ne takový, co tam byl ten masakr. Mhm, chápu. Ale asi to už neklapne, už to. Chápu. Tam to tak. Jako vypadá to, i tak to vypadá dobře, víš co? Když půjdeme teďka odpředu pomaličku takhle dozadu, tak ten zadek je úplně brutální, protože tam je to celé, vlastně to není žádný zadní narazník, že? Ne, ono vlastně, co si řekneme, i vůči policajtům je lepší, když to tam není. Tak tady tohle byl hardcore, kdy to bylo přece obrovské, prostě ostré, nevím, co to bylo nože. Možná to trčilo nějakých 20 čísel asi dopředu, no. Chápu, no. A předek si teda nechal
tohle seriové, akorát si vyřezal a dal na to lem. Ne, jsou laminátové blatníky. To je lamino, jo? Jo, lamino a ten se celý vyřezal, de facto skoro celý a dal se na dal to, se na to lemík. Který už je samozřejmě upravený, protože... No to já vím, že ty jsi měl docela problém. Zdravíme ABMAX.pl, vole, a stojí to pěkně za hovno, ty felony. Já vím, že ty jsi kompletně všechno upravoval, že? Ty přední lemy jsou celé odřezané, vystužené, protože praskaly. Co mi týpek, co dělal lamináty, tak mi říkal, že jakoby v tom kraji, že není vůbec vlákno, že tam je jenom pliskyřice. Jo, takže to bylo jak úplně jak mi to popraskalo, tak mi prostě vypraskaly z toho kusy, jenom vypadaly. Pokud chceš ještě víc kontentu, připravili jsme si pro tebe nově i Hero Hero, na kterém najdeš spoustu backstageových videí, spoustu videí, které nikde nevyšly. Budeme tam dělat spoustu giveawayů o nářadí AHA Profi, o Monstry, o kody na Xbox a spoustu dalších věcí. Navíc tam pro tebe připravíme i livestreamy, které budou exkluzivně na Hero Hero, protože když se připojíme na livestream, je vás tam vždycky tolik, že si nestihnu zahrát za všema. Takže na Hero Hero budou livestreamy, tak aby se mohli v klidu všichni spolu zajezdit. Budeme tam mít pro tebe připravené i auta, které máme v reálném životě. Tak budou připravené i ve hře a budou tam naše vlastní mapy a spousta dalšího. Takže pokud chceš, naběhy na Hero Hero a vidíme se tam. No a proč jsi rozhodl zrovna pro Rocket Bunny? To je takový jako nejagresivnější bodykill asi, ne? Tak, když jsem to koupil, tak na tom byl bodykill, ale ten se mi nelíbil. Tak... Tam bylo, co tam bylo vlastně? Tam byly, ty felony jenom, že? Felony na celý blatník zadní. Jo. Když mi potom ukázal, že je tohle, no, tak to byla jasná volba. Ty jsi blázen. Když už hardcore, tak pořádně. No je mi to jasné, no. OK, pojďme se pát dozadu. Neplánuješ tu nějaký splitter nebo něco, da? To by podle mě ještě to auto položil opticky níž, víš? Ne, ty vole, ne, nemůžu. Ne, nedáš to, jo? Ne, já chci. Tak, teď se nacházíme u zadní části toho auta. A to je masakr. Schválně mi napište, jak moc vám líbí ten zadek, protože ono podle mě jsou dva týmy, ne? Že některým se to jako brutálně líbí v tomhle totálně rozřezaném stylu a druzí zase říkají, že originál je pěkný. Myslím si, že asi jo. Mně se originál moc nelíbí, protože ten narazník fakt jako trčí úplně brutálně. Jo, on je takhle sekli, no, to je úplně nás prostě jako... Trčí brutálně dozadu. Ještě mi napadlo, že bych třeba dal narazník. Ale stejně by ho Kuby ze spoda vyřezal a ten difuzor tu prostě nechal. Jasně, chápu. Taky mě to napadlo, no ale... A neplánuješ nějaké JDM světla nebo něco takového? Hej, mám něco vymyšlené s Johnny. Už jsme něco... On mi říká, že má teďka problémy se zadama, ne? Jo, už jsme něco jí navrhli, ale já potřebuju sehnat, jakoby, jestli vzpomínáš, jak bývaly tuningové čiré světla, kvůli toho, že mají čiré plexy. Já vím, kde se, ne? Jo? Tak to je dobré vědět. A bavili jsme se s Johnem, že bychom udělali, jak jsou koukiny. Vy jste opletali tady ty koukiny. Ano, jak jsou koukiny, tak by byly prostě jakoby tak dvě kulaté. A jestli jsi někdy viděl na TikToku, jak jsou jakoby do nekonečna. Zrcadlové. Do nekonečna jakoby ta díra, tak to by tady bylo. A kolem dokola celé té linky, protože bych to ti jakoby zachoval, tak by prostě svítila LEDka dokola. Což si myslím, že by to jako hodně brutálně změnilo. Hej, ty světla dělají strašně moc. Strašně. Brutálně. I když na to dáš štíry lampy, anebo ty JDM klasické, co říkáš ty, tak to brutálně prokoukne. A blinkry LEDkové taky třeba tak, jak je tady spodek, tak nechat třeba zachovat spodek, ale aby byly celé z LEDky. Jo, ale to je v budoucnu. Pokud to auto si nechám, což asi stejně jo, tak... A neměl se nainzerované náhodou teďka? No, je ještě pořád. Naštěstí to nikdo nechce. Takže můžu vymyšlet kravíny. Tak ono podle mě je to dost specifická záležitost, totiž jako S13 na Rocket Bunny. No a ty jsi vlastně musel celou tuhle zadní část dávat dokupy, že jo? Protože vidím, že to je jako udělané tak, že to fakt vypadá pěkně. A ono to v sérii asi není úplně jako moc na to, aby se to ukazovalo, ne? Hej, je, ale musí to být jakoby origo, nesmí to být rozbité. Jo. To bylo trefené na zadek, hlavně tady na ten rožek, ale úplně brutálně. Takže třeba tady toto, ty X-ka, jak jsou tady. Tak to je celé z tmelu, jo, to jsem si tu hrál tmelý a tady toto celé je vytmelené, ať to aspoň nějak trochu vypadá. Tu značku, to taky musím vymyslet nějak ještě jinak. No, jako nedrží tam moc. Ne, no. Co si budem? OK, jdem se pát na motor. Ten je tady asi jeden z nejzajímavějších totiž věcí. Nice. Je důležité říct, že SRK šly úplně brutálně. Šroubky jsem tu nedal, dneska si nekoupil. SRK šly brutálně do ceny a hlavně S13 s SRK se jen tak nevidí.
Si myslím, že tady v Česku jich moc asi nebude, ne? Do 10 třeba, to si myslím, že možná ještě to přeháním. To s SR-kem nevím, no. Většinou je tam CAčko, vím, že tuším, to byla japonská verze, se dělá se SR-kem, že? Ale pozor. Ale tady s tím. Ne, to je SR-ko ze 14, no. To je Blacktop, no, nebo je to bez VVTIčka. Tohle je z 14, to se ale docela často swapuje. No, ale pozor, SR-ko nebyl nejsilnější motor ve 13. Káčko? Teďka nevím, ne, Káčko byla 2.4, to byla atmoška, to bylo slabé. Ale ta se paradoxně, docela teďka je to oblíbené a docela dost turby. Teďka nevím, co to je za označení toho motoru, ale byla to 1.8 a měla o jednoho, byť o blbého jednoho koně, měla víc než SR-ko. SR-ko má 200 koní, okay. A ta 1.8 s turbem měla 201 koní. Mm-hmm. A ty tam máš sériový výkon, protože vím, že ty furt nadáváš na to, že to auto nejede. Nejede. Samozřejmě je to i proto, protože tam máš obrovské balony. Bohužel. Ale máš jako v plánu to přifouknout, nebo to chceš nechat tak? Nebo? Chtěl bych, no, ale všechno je otázka peněz, že? Je, no. Samozřejmě dostat to jakoby do víc koní už je potom jednotka a spousta dalších věcí, no. Tak aby to fungovalo. Jako ono by to šlo nějaký, já nevím, aspoň do 300 koní si myslím, že... Kamu víš, ale za měsíc těch 300 koní bude málo. No bude. Hlavně já vím, co říkám, třeba, protože já ho znám. Na 300 koní třeba si myslím, že to fakt jako spolkne 100 000 minimálně. Jako na, když se budeme bavit o tom, že to máš jako na pořadek, tak ano. Určitě jo, no. 100 000 si myslím, že jo. Si myslím, že kdyby se to dělalo jako low budget, tak se třeba 50-60 dostaneš, ne? To mi neříkej nahlas. Ale nechceš to dělat kamo na low budget. Ne, si myslím, že co? Co myslíš ty, Jane? No, ne, počítám. Tak to je jednoduché, jednotka máš kolik? Jednotka máš 23. Samozřejmě můžeme brát Nistun, ale bavme se o tom, že ta jednotka je třeba. Tak to máš 23, nějaké turbo máš třeba 5. To je 23 jednotka plus 5 redukce. Já bych chtěl turbo nahoru třeba, víš? Ano, tak to už ne, tak ano, 110. Přestaň mě počítat, to je zbytečné. Mě třeba sere, že tam je turbo, ale on to turbo není vidět. No, já ti chápu. No. To mě je na tom sere, tam je krásné místo, jakoby, že by no, úplně krásné to není, ale... No a vy jste ten motor kompletně renovovali, nebo si tam dělali nějaké věci? Motor byl kompletně celý rozebraný. Kompletně? Kulíka, všechno, úplně komplet. Okay, takže vlastně je celý udělaný. Jsou tam nové ložiska klíkové, oniční, písní kroužky, základ prostě, když uh-huh. Rozbereš motor, základ. Uh-huh. A potom všechny těsnění, jakoby, co byly, a to je všecko. Okay, a bez problémů všecko jezdí tak, jak má? Jde dřevo. Ano. SR-ka rady klepou totiž, Johan o tom ví své, já o tom taky něco vím. A čudé teď na řadě. Ale mohli bychom natočit potom nějaký cinematik, třeba 14 a 13. To bychom mohli. Já si myslím, že bychom měli. Víš, co se mi hlavně v pondělí stalo? Já jsem s tím byl v práci a jak jsem měl domů, tak byl ty vole za mnou hrozný dým, ale brutální. A já jsem si říkal, ty vole, to je, ty vole, zastavit nemůžu, na otahovku to se jí nedám. Tak jsem nějak dojel domů, zaparkoval jsem, neřešil jsem to, šel jsem potom k tomu, až to schladlo. No a říkám, ty vole, tak co to bylo, tak olej to nebyl, to nesmrdělo po oleji. Mm-hmm. Říkám, tak to vole něco, se dívám, tam vole motoru dolů, to teče voda. Co to asi, ty vole, já se dívám pořádně k tomu turbu a cink, cink, trubka, chlazení turbo. Jaj. No moje se střihla, nevím proč. Aha. Masakr. Nepochopil jsem to. Husta. No, když jsme u toho cestování teda, ty se s tím chystáš teďka někam dál. Do Budapeště, no. Do Budapeště? No, právě jsem v tom ztratil důvěru v to auto. A jedeš po ose do Budapeště. Mhm. Okej, okay. A co tam budeš dělat? Protože ty tam nejedeš jakoby na Passblink, ale tebe tam pozvali. Jo, jedu na výstavu AMTS, co je v Budapešti, jedna z největších z autosalonů, jakoby, co je v Evropě. Fakt? A oni ti pozvali skrze co? Jakože... Auto bylo loni zase v Praze uh-huh. na Praka festivalu a oni vždycky chodí jakoby tí pořadatelé po takových velkých akcích a schaní si a jakoby dá se říct jo, auta. Dívej se. Schaní si auta prostě na svůj akci. Uh-huh. Jo, a vybrali tam prostě nějakých aut a chodili za těma lidma. Jestli prostě chceš, máš zájem nebo něco. Za mnou přišli, jo, jsem startoval auto, já jsem předboval značky, jsem dával na auto, už jsem odjížděl skoro. A ti za mnou přišli a samozřejmě anglicky neumím, že? Takže nějak jsme se domluvili rukama nohama a dali mi kalendář tam ten, co tam je. Aha. A MTS, že? Tak jak jsem viděl MTS, tak jsem to pochopil a pak jsem se bavil ještě s klukama z Slow United, s Dominikem Matušíkem a pojedu jakoby s nima v grupě. Mělo by jedna, mám pocit, že nás tam je 18 aut, by nás tam mělo být. Takže pojedete konvoj. 18 aut z Česka. 18 aut, jakoby, no, Low United, co je. Husté. A já budu jakoby mezi nima, no. Super. Stát jakoby
na místečku. Super, super, takže tě vybrali a pozvali tě. Jo. A jsou ještě nějaké takové akce, na které se letos třeba chystat, že tě můžou jako lidi vidět, nebo? Tak uvidím, záleží, jak to bude všechno časově, že? No jasně. Protože kolem baráku je furt nějaká práce, takže já potřebuji, pro mě priorita jakoby kolem chalupy dělat, ale budu se snažit jakoby jezdit na víc razů než loni, no ale... Můžeš třeba říct, protože určitě to spoustu lidí zajímá. Nemusíš samozřejmě odpovídat, pokud nebudeš chtít, ale máš představu, kolik tě stála ta renovace toho, nebo udělání to vlastně do raketbány, udělání toho motoru a tady těch věcí. Protože podle mě spousta lidí si myslí, že si koupí nějaké starší auto, JDM, a že za pár korun to dají dokupy, ale ono se z toho vždycky většinou stane prostě projekt. Pruser je ten, že jakoby na hodně dílu čekáš. No. To se snažím vysvětlit strašně moc lidem, oni nechápou, že to auto trvá prostě rok, rok a půl, protože prostě ty díly nejsou. My jsme objednali teďka kované věci do SRK, a kolik to trvalo? Nevím, jak dlouho to auto. 4 měsíce, dlouho. Určitě, něco 3-4 měsíce. A prostě čekáš a nedáš nic? Ne, ne, to je prostě problém. Jako prostě bohužel, no, to je jakoby ta daň těch japonských aut, myslím, no, ale zase to potom jakoby výsledek stojí za to asi. Jo, rozhodně. No a jako bavíme se o desítkách tisíc nebo stovkách tisíc? To jsou stovky. V těch úpravách. A to není hotové to auto, to... No asi, tak motory... Dá se říct, je to jenom vizuální zvenku. Nemám dodělaný interiér, dobré, je tu zrobená přední naprava, ta se dělala taky celá. Není udělána zadní naprava, potřeba bych udělat výfuk. Jako tady další 200 tisíc padne úplně tak. A máš v plánu jakoby to dělat, no, na tom autě? Chtěl bych, no. Chtěl bys, jo? 2 kilo je dost. To je dost, no. Hlavně ono víš co, reálně po tomto auto ti stojí třeba, dejme tomu třeba 500-600 tisíc korun, ale myslím si, že jako za 600 je to neprodejné. Asi ne, no. Myslím, u nás určitě ne. No a spíš zahraničí, jestli. U nás určitě ne, tak a v zahraničí, no ale zase musí to koupit prostě jenom Fanda, to no. Jinak nikdo nekoupí. Pokud to auto není v sérii, tak to nikdo nekoupí. Fakt jakoby málo lidí. Dobré, že říkáš to v sérii, protože za chvíli se podíváme ještě na jedno auto, které se ti podařilo sehnat, ale... Myslíš na to Subaru? To, co si rozkul? No, to je u koní, no, ty vole. On je karosář a nespravil si své vlastní auto. Všude je karosář a má Subaru Imprezu v kombiku. V kombiku a je úplně v treši. Ale už se na tom dělá? Už to dám do kupy. To bude taky Rocket Bunny, jo. Už tam je nový blatník. Tam je nový. Jo. OK, motor jsme si prohlídli, auto jsme si ukázali, ještě se máme do interiéru a půjdeme se podívat na ten druhý klenot, který si sehnal, protože ten je brutální. Co se týká interiéru, tak jak říkal Čurda, tak tady ještě spousta věcí není dodělaných. Vlastně máš tam stok sedačky, máš tam udělanou vlastně řadičku, hydru, volant a budíky. Jo, to jsou ty grediny, které já jsem chtěl, ty mě nechceš v to, že? Ta palubka... Ta grediny nejsou zapojené ještě. Nemáš ještě zapojené, jo? Takže si je můžu vzít? A proč ne? Každopádně vidím, že to je černá stropnice. Takže ten interiér jako s tím nejsi vůbec spokojený. Ne, nejsem vůbec. Palubka... Ne, jo, ne, nějaká potažená koženkou. Jo, ne? To nikdo přečalo u mýho, to je hruza. To jsem jako... Možná to bylo udělané. To asi tak, bylo hezké, já jsem to asi bylo hezké, ale teď prostě zubem času je to fakt jako humus. Mm-hmm. Tady praskly plasty nějaké. Hlavně on je problém to sehnat ty věci. A ta stropnice tady, kapište se. Jo, už to vidím. To je, a už je jakoby stará, tvrdá, že? To už s tím nejde nic udělat. A máš v plánu teda s tím introšem něco dělat taky, jo? No, chtěl bych, no. A sedačky a takové věci taky? Sedačky bych taky chtěl. Mm-hmm. Ale zase, jelikož pro mě je to pořád rodinné auto. To je důležité říct, ty jsi vlastně otec dvou dětí. No, ano. Pro mě je to pořád rodinné auto. Takže v tom vozíš děti normálně. A rok zpátky jsme jeli na výlet a dvě děti vzadu, žena jako spolujezdec, u noh měla psa a v kufru byl kočárek. Ano, my jsme jeli. Já to seru. Já to je, ale to je styl? To je styl prostě. Já. A děcka spokojené, líbí se jim to asi víc než daily, ne? Jo, malý má rádo vždycky s tou, jak ho vezu třeba do školky s tím autem. Jo? Vždycky flexi před holkama, že? Dneska jsme pravili tou druhou třináctkou a... Paní Šelko! To neříkej! Paní Šelko, pojďte se podívat, jsme přijeli. To byl masakr. Fakt? Husté. OK, takže tady máš ještě nějakou prostě práci a... Jako hodně práce tady. Aspoň se nenudíš, ale? Já se nenudím. Aspoň to není ještě furt ve fázi, i když to prodáváš teďka, tak to není furt ve fázi, že je to hotové a ty si řekneš, je to hotové, prodám to. Jo takhle, není to hotové. Takže to není na prodej. Tak je to na prodej tuhle chvíli. No je, tak až zmizne inzerát z bazoše, tak, no, tak už to na prodej nebudu. Tam asi dávat nebudu. Ne?
Asi ne, nevím. Tak na inzerované to může být furt, víš co? Hej, víte, co je hlavně nejhorší? Já jsem to auto koupil, říkám si, dobré, tak pomaličku se to udělá. A já zásadně jako jsem hodně proti prodávání aut. A Čurda byl tak toxický, jak nějaký trojský kuň, ty vole, v Windowsu. Hej, on mi volal, psal, to bylo hrozné, že? Non-stop. A víte, co udělal to hovado? On přišel na garáž, prostě Čurda přišel ve fraku a donesl tam peníze, které měl tady v kapse, přímo z té akce. A prostě, hej kamo, já to chci. A říkám, Čuřil, já nemám žádné jiné auto, které bych si... Říkám, dobře, já si zaženu jiné, ale musíme sehnat nějakou S13. Šli jsme na jídlo tam do restaurace u nás a obyval jsem tam v Polsku vlastně ta šedá, co jsem měl. A říkám, dobré Čurdo, já tam zajedu, jestli to bude dobré, vole, tak si vemu, ty svém tady tu. Samozřejmě se to stalo, Čuřil nadšený, že mě uchlacholil po nějaké dost dlouhé době. A stal se z toho tenhle projekt. Já jsem upřímně rád, že z toho stala taková p***a s prominutím. Trošičku. Ale to není pro všecko, co ty máš. Tohle je extrém. Ale to druhé, co máš, tak ba naopak je klasika. Přesný protiklad. Přesný protiklad. To znamená, ty máš vlastně dvě auta, které jsou úplný totální rozdíl. Můžeme si to ukázat? Tak jdem na to. Tak já se tady teďka posadím, dám si monstřička, kluci už mají pár piveček v sobě, tak jim to pěkně půjde od jazyčku a nechám to teďka na Hanovi a na Čurdovi, ať vám natočí druhé auto, protože Čurdovi, já můžu začít jenom ten příběh, zbytek si kluci dodělaj, ale Čurdovi se povedlo takové to, když jedete ve Forze a najdete v té stodole plné sena, najdete topku nějakou, protože reálně tohle je z dřevěné boudy. Reálně z dřevěné boudy? Ze šopy. U nás se tomu říká šopa. Je to originál S13, je to přesný opak, je tady všecko originál. Je tam CAčko a je to v takovém stavu, že já jsem upřímně v takovém stavu S13 ještě nikdy neviděl. A ty peníze, za které to Čurda koupil, jsou tak totálně over všechny možnosti, jaké jsou, že to je až šílené. A nechápu, že to za to koupil, kámo. Nebudem tu cenu říkat, protože jsme se bavili, že o ní se bavit nebudem. Ale jako představte si, že řekneme, že si za to můžete koupit iPhone. To si myslím, že stačí. Víc bych to nerozebíral. Nechcete vědět, kolik to prostě stálo. Ale tohle je podle mě jako životní úlovek a tohle si myslím, že se povede jenom pár lidem a jenom jednou za život. Rozhodně. Já protože... jsem právě přemýšlel, jestli nahoru se nemám přestat, že byl kamarádi, nebo jako... Jako byli jsme z toho hodně smutní, ale já ti to mega přeju, kamo, protože jo, to, jako to je hrot. Čurda nám to volá a my úplně, jasně, hej, on to vytáhl. My se čekali, že to bude něco porezlého, něco, on to vytáhl. A já jsem to viděl a my se chtěli, jako stál mi z toho kokot, tak vám to řeknu. A víc už se o tom bavit nebudem, je to auto z shopy, které tam leželo x let. Jak dlouho tam leželo to auto? Technická byla do 2012, takže to auto tam stalo třeba nějakých 11 let. 11 let to auto stalo v dřevěné kůlně, ale on to projížděl. Když to, jakoby on říkal, že on to projížděl, ale na podzim říkal, že už to nenatočilo. No ale jak jste viděli, tak auto jede, že? Jako tohle je fakt životní úlovek. No, nemusíme to dál řešit, kluci. Dejte si pivečko ještě, já jsem tady monstříčka a pojďme na to. Co tomu všechno chybilo, abys to rozchodil a mohlo se to zprovoznit a fungovat, když to teda stalo tak dlouho? Já nevím, jestli to můžu říct, ale auto nešlo startovat, když se kupovalo. Zhodili se stříky, nebo takhle. Volal jsem Česťovi, čím mám začít. Česťa říkal, zhoď trubku od sání, stříkni tam něco, nelepej nějaký starter ten, nebo čistíš brzd, zkus to nastartovat. Jo, jest to prostě zkusil chytal, jsem, to auto chytlo, tak říkal, jasně to budou stříky, že? Nissany na to celkem trpí. A zhodil jsem stříky, odvezl jsem je Česťovi do ultrazvuku, stříky se vyčistily a pak jsem to tam naštrbal, auto chytlo, že? Vyjel jsem ven, akorát další pruser byla nízká hladina kapaliny brzdové. Tak jsem ji dolil, ale když jsem s tím vyjel ven, nechal to chvilku natočené, když tak dlouho stálo a byly všude kapky, tak byla praskla jedna brzová trubka, tak ta se spravila a včera to bylo na technické bez závad. Jakoby potom už na té technické, takže... To je husté, za takovou chvilku. Za tu cenu. Jste mít hotové auto, jakoby. Takhle je to prostě funkční a úplně husté je.
že to má ještě staré značky. Má, no, ještě staré poctivé. Což jakože je stránka vlastně, nebo spíš na Instagramu jsou lidi, kteří se o toto zajímají. Aha. 90 Czech Roads, nebo tak nějak se jmenou. Dokonce tam to bylo. Jo, já jsem jim to posílal, že jsem koupil 13 ještě na okresních značkách. No. Na starých okresních značkách. Tak popřali mi spoustu šťastných kilometrů. Spoustu půlek. No počkáme teda až. Kde to nalije? No tak tohle je klasická vlastně evropská 13. Je to před facelift? Ano, je to před facelift. A dělali se vůbec do Evropy facey? Jo, dělali. Jo, taky? No a do evropské 13 se dávali jenom CAčka, takže tady pod kapotou máme opět CAčko. Jo. Originál zámek jsem tady ještě neviděl, na žádné třinástce. Je tady úplně kompletně sedy, vůbec nic tu není jako předělávaného, takže tady nevidíte žádné dokupované hadice, intercooler, žádný velký tu není. Je tady schovaný úplně takový ten prťavý jak z TDIčka. A mně se to prostě strašně líbí, že něco originál. Já vím, že někteří, no prostě to, nemá to ani výkon. No jako moc to výkon nemá, ale prostě má to i tak něco ze sebe. Je to 1.8, je tam turbo a originálně to tlačí 0.5-0.6, takže žádný zázrak to není a má to 124 kW. Tak ono je paradox, že vlastně japonské auta, oni nemají moc výkonu, ale jsou poddimenzované brutálně. Jsou. To znamená, ve své podstatě to řeknu úplně jako zjednodušeně, vy jenom přifouknete turbo a to bez problémů zvládne. Samozřejmě není to jenom jako tak, jo. Ale je super, že ty japonské auta tak mají. A je to i u Skylineu a u spousty tady těch aut, prostě ty motory jsou a ty auta jsou celkově poddimenzované na to, co umí. Já vím, že tam je nějaké regule i maximální rychlost 180, tuším, nebo něco takového, protože na Skylineu mám třeba 180 jenom. A Honza na Supře má vlastně taky jenom 180. Ano. On je vlastně sranda, že ty letíš a přetačíš ten budík takhle. Ale to byly auta zrobené přímo pro japonský trh. Ano. Pro evropský a americký měli, ano, měli normální. Měli úplně normální. Přesně klasický tak. Tachometr. Přesně a tak. Tady bude maximálka, tyjo, 220. Aha. Dneska jsem si měl 130. A byl jsi rád? No, a nebo jsi nebyl rád? Seleze to třepe, ale tam jsou staré gumy, protektory tam jsou. Takže. Fakt? Hmm. Každopádně já skočím na garáž a kluci dotočí garáž tur spolu. Kluci pojedou taxíkem. Ne, já jsem hned zpátky, ale... No, to neříkej hned. Ale... To žvíkli. Takže mějte se krásně, já předávám tady žezlo Hanovi a jsem rád, že každý točíme půlku videa. Jo, je to super. Takže dejte půlku, ať to sviští. Zatím, čau. Každopádně bylo to na technické a nula závad. Takže super. Je to tak a bohužel tak moc. To prostě tak dlouho stálo, tak... No, muselo se tam něco spravit, ale... Jako jo, ale taky normální. I takové drobnosti za tu cenu je úplně super. Já jsem kupoval 14 prostě za relativně jako úplně brutálně slušné peníze, ale tyhle peníze jsou ještě slušnější a já jsem na tom strávil hodně času a ještě furt to není hotové. Tady s tím si můžete sednout a asi tak jako jezdit, ne? Tak teď s tím jezdím do práce, protože jsem prodal feldu, takže to mám daily. Dovolenka do Chorvatska v E13. Hej, přemýšlel jsem nad tím dneska. V práci jsme se nad tím bavili, protože to má klimu. No však je, hnedka, já už jsem se koukal, hnedka jsem tam, foťákem jsem se díval pořádně, jestli tam je klima. A to má že fakt to má klimu a pokud ta klima bude funkční, tak jako nějaký výlet v letě by jsem chtěl delší. Ty jo, půjdu asi s tebou. Hlavně to v sedi. Já mám klimu, a nevím, jestli funguje ještě. Tak... Hlavně to v sedi, ty kola jsou zapsané v techničaku, takže to super. Aha. Takže uvidíme. Ty jo, to bylo boží. No a pojďte se podívat i dovnitř, protože tady je úplně kompletně všechno. Prostě z roku 90. Dokonce bych řekl, že je to rádio. Jo, je to v roku. Koloste, musím ještě nějak... Není to? Není z druhé strany rádia? Ne, nevím, ještě jsem nedíval. To netáhl jsem to šéfem. Mám to v plánu, ale ještě jsem to nedal. Jo. No, takže tady je úplně kompletně všechno série. Prostě brutálně zachovalé. Tak Čurda říkal vlastně před chvíli u svého prvního auta, tak mu tam odpadává stropnice a tady je naprosto všechno v pohodě. A další věc je to, že co jsem si tak všiml, protože Čurda už byl u nás s tím na garáži, tak že funguje tady ten zámek na kufr a to u 13 jako fakt jsem ještě nezažil. U
třeba tohle originální pláto. A k tomu to jsem právě v životě, to jsem poprvé viděl v životě, jakoby, že jak vypadá pláto ve 13. Já jsem ho ještě v životě nikdy neviděl. Až tady u tohohle auta. A ještě navíc neporušené, že jak kdysi v 90. si vzpomínáš, že každý měl vyřezané díry, ty jo, na repráky. Na repráky, no. A tady úplně všechno. A i tady, i některé 13 jako nemají ani tohle, prostě ty boky a tady všechno až na tam tu díru, to se všiml, tak je úplně tady, všechno. Tady chybí takové kousek toho koberce asi, no, bohužel. No. A tak prostě má to roky. Tady rezerva, originál, kolo a jakoby nic znílého tu není, jo. Všechno, ne, je, všechno je pěkně, všechno je pěkně původní. Takže celkem si myslím, že to je ve slušném stavu. Ve slušném, já bych řekl, že takových 13 jako v České republice asi bude hodně málo. Jedna je na prodej teďka, mám pocit v tom, v jednom pražském autosalonu, no, za nějakých 320, úplně sériovka, má sice o 20 000 najetá víc, má najetá víc, ale... Je tam tohle? Nevíš, nedívá se. To jsem neviděl na fotkách, ale úplně jakoby ve stejném sériovém stavu, jako je tahle. Akorát má originál kola, to co je v rezervě, tady tohle, a je tam za 320. Aha. A zrezlá nebo taky ne, jako? Krásná, fakt nádherná. V grafitové metalize, v té jakoby tmavě šedé, jo, že? Jo, jo. Jako nádherná, pěkná. Tu, jakoby to, co jsme měli, tu třináctku. Ano, jo, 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 v té barvě. Ty fuck. A tu se bavíme úplně o jiné částce a je to úplně krásné. Dokonce i ty linky, ty jsi říkal, že tady ty linky jsou teda originál, pravděpodobně. To se dávalo originál ty auta, ale auto už je po celou laku, bohužel. A tak stačí to rozleštit. To křídlo, to je tady depta moc jako. Jako je dost popraskné. Je to prasklé a to je, protože ono je to z toho měkčeného, jak to dělali ti Japonci, jo. Kamož má třeba Eclipse. Aha, ty jo. Kamož má Eclipse, Mitsubishi má to taky. Ale nemá ho popraskané, on to křídlo sehnal právě. Jo, to je to měkčený plast, normálně na to šahnete, jak kdyby na palubní desce. To je guma, to je guma no, prostě. No, jak na palubní desce. To je masakr jako. To v nějaké oktávce, když prostě mačkáte, tak to zase cítíte tohle. No, spíš nějaké bavoráku. No, bavoráku, oktávce se moc ne. A jo. Mně se zažije oktávka, ale nejsem si jistý. No, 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 ale spíš jako no, bavorák 46. Takže tyhle kola vlastně originál nejsou. Bohužel nejsou, no. To asi nevíš, jakou mají historii, jestli jako, že to jste tady dával, nebo už s tím kupoval. To nevím, myslím si, že to koupil ty kola. Nevím to, možná se, můžu se ho zeptat, ale myslím si, že už to jakoby s těma kolama koupil. Hmm. Pokud to lítalo někde po bazarech a bylo to v Německu, třeba to někdo koupil v Německu. Víš co, to jsou jakoby fejky Borbetu, jo, ačkových, jo. Takže tak uvidíme, no. Těžko říct. Těžko říct. No a dokonce je to již úplně seriový fuk? Je to úplně kompletně seriový fuk? Úplně seriovka, všechno, komplet. Kaťák tam je. Jeden nebo dva? Hej, nevím. Nevíš. Nevím, že 14 má dva a já jsem za to dostal celkem dobré penízky. Nevím, ale plní to euro jedničku, a ekodáň budu platit pětku. Tak to je v klidu ještě, že to není, to je horší. Ptal jsem se na dopravce, 5000 bude ekodáň, což bohužel, ale při té ceně. Jo, tak vem si to, že v té době, když tady jezdil 200XX, tak byly vlastně, počkej, byly vůbec 36? 36 ještě nebyly. Nebyly, že? No, a tohle vlastně... Počkej, kolik je 36 roky doby? Teďka, ty vole, nevím, bavoraku moc neholduju a je nesmačím, no já vím, že facelift 36 byl v roce 96, takže tak nějak 92, 93 si myslím, že začínaly. No, možná, že tak 91, 92 začínaly, asi, nevím to přesně. No. Nechci urazit lidi, co mají BMW, ale nevím to přesně. No. Myslím si, že kolem 91, 2, jak začaly 36. Takže tady vlastně... v té době tu jezdili 30, kterých tu moc nebylo. A jinak u nás jezdil 120 favority. No, jasné. Takže tohle proti favoritům. Vlastně na cestě, když byli policajti, tak měli Felly, ne? Favority v té době. No, co měli? No 120, možná 120. Žigulíky ještě. Žigulíky. Ale ty vole, zase žigulíky jsou už staré, takže to spíš... Jakoby jezdili ty asi favority, no. Jo, favority. Ty jo. Takže vemte si, že... Žluto-bílé webečka. Vy jste ujížděli tady, vy jste jistý sem. Kam dneska 120, mi to, dneska mi to ráno přidalo do kalváči. Ne. Jako bylo to umyslně, ale... ale ustřihlo to. Dělalo to něco? Jo, chtěl jsem se předvést. Má to to? Má to samosvod nebo nemá? Myslím si, že nemá, ale... Já bych si pod to lehl a zjistil bych to, ale... Byla to zábava. Jak to zjistíš? Je tam něco navíc? Jo, chladič oleje, rifraku. Takový plast,
Plastu vete? No, taky přes plastu krabiš sedanu by se říct. A beru samozřejmě dvě hadice Gryfera. No to tam je? Tak to má samosvor. Jenomže to má i moje třináctka. Měla by mít samosvor. Ale samozřejmě za ty roky to už nefunguje. No dobře, jak na svůj třináctce, když se jde nahoru na Ukvaldy, nad nižším, tak je tam pár čar, přiznám se moje, ale jsou tam třeba jakoby, já nevím, dvoumetrové a jsou stejně dlouhé, dvě, vedle sebe. No. To když bylo hodně umyslně, ale když jsem měl z vrchu dolů, tak tam mám asi jednu, ty vole, 100metrovou, ale jenom jedna. No, oni totiž, ten diferagon jakože nemá úplně velkou svornost a funguje na viskozitě oleje, jmenuje se to VLSD, bohužel nevím úplně, co to znamená. Nebo spíš, nepřišel jsem na to, hledal jsem informace, ale nepřišel jsem na to, jak funguje. Ale mě taky, na 14 občas funguje, občas ne. Tady ty defraky, jako by chtělo by to prostě pořádnou LSD vložku a... Protože já když jsem třeba pálil s těma semistýkama a jedno to kolo bralo, tak to jedno kolo to fakt bralo krásně, tyvo, to byl dým jak prase. Ale když to na té šířce vzalo obě dvě ty kola najednou, tak to auto udusilo a chtělo to cípnout. Tak. Jediné, jo. Co bylo, to zachránila spojka. Ježiši. No takže... A musíš hned spojku. A aby ti to nechcíplo, že? Hmm. Abys nebyl za chujá. A ještě jsi byl za chujá, protože... No jasné. Vole, si tam udělal 2 metry čáry a... Mám to zdechlo. Jo. No a ještě, když se vrátíme tady k tomu autu, co s ním teda plánuješ všechno? Řekl to na rovinu, chtěl by na to dát podvozek a kola. To je dobře. Protože jsme se i bavili s Lukášem a... Ne, že bychom jako měli na to nějaký úplně... Jak to říct? Vliv, co Čurda udělá. Protože Čurda občas jako je magor, co se týče aut. Je tam trošku zkrat v té hlavě. No ale... právě, ale když si vezmete, tak brutálně zachovala třináctka ještě k tomu s původníma SPZ-kama, tak třeba ten podvozek a ty kola by si to zasloužilo, ale to jo, je tak jako podvozek, maximálně podvozek všechno. Podvozek nějaké tělo. 17 asi, teď tam jsou 16, viděl bych to na 17, asi ať je to funkční, ale... Nechci do toho řezat, třeba jako do té zelené nebo tak. Určitě do karosery zasahovat nechci. Chtěl bych tam dát třeba díly, které budou výměnné. Jasné. Co ty třeba? Ty si to spíš držet jako youngtimera. Dobře. Maximálně sedačky, jo. To všechno můžeš vyměnit, jo? Jo. Je to sice dupačka, ale sedačky třeba, jo. Neříkám, že je to nutnost, ale jelikož jsou tam sedačky z faceliftu. Aha. Protože před facelift má sedačky v celku. Jestli si vzpomínáš. Jo. To jsou sedačky tady... z faceliftu. Nevím proč tam jsou. Což mě celkem mrzí, když je to... To vlastně před... můžeš hodně vysvětlit, lidem, když jak to funguje. Když je to před facelift... před facelift má jakoby sedačky... Ona vypadá ta sedačka jakoby z kořápka, že je dokupy a je tam prostě jenom dírka... Jo, tady prostě... Dírka uprostřed. Jo, takže nemá vlastně polohovací... Nemá polohovací opěrku hlavy. Opěrku hlavy. Jo, je to prostě v kupě do... Najednou. Když to jsou sedačky z faceliftu, já mám ve svojí 13 taky sedačky z faceliftu. Ale sedačky, dobře, chtělo by to nějaké skořapky nebo něco lepšího, protože v tomhle se fakt sedět nedá, to jede člověk do zatačky a to vůbec jo, nedrží. Jasné, no. Jo, ale je to taky hodně na podvozku, záleží na kolech. Ale chtěl bych, když už bych to třeba dělal, tak fakt nejlépe. Kola, podvozek trošku níž, ale chtěl bych třeba dobový nějaký volant Nismo. Mm. Díval jsem se, je tam jeden typo s podpisem nějakého toho japonského driftera z 33 Yamazushi a už tam je dlouho. A řadičku třeba Nismo, jo? Jo. Ta tam je za trojku na Yamazushi jsem našel třeba. Ale to je otázka všechno peněz, že? No však jasné. Já do toho si pat nepotřebuju, já to auto můžu mít tak, jak je. To je pravda, to si člověk může užívat tak, jak je, prostě jenom si sedne a užívá si tu dobu, kdy ty auta se vyrábily a nemusí nic takhle řešit. Je to masakr. A jestli bude fungovat tak klima, tak to bude úplně boží. Jo, hlavně mě udivilo na tom autě tady tohle. Tyhle vyřezy. No nevím, jestli půjdu vidět na té kameře. Jo, aha. Jo. Tyhle vyřezy. A já si osobně myslím, že to je na zahrádku. Protože to originál to není, originál je to v celku. Toto je, vypadá následním vyřezané nebo něčím. Myslím si, že to je kvůli zahrádky, že to byla zahrádka. Kamo, 13 se zahrádkou chceš. Však vlastně byla jedna na prodej, že? Ne, ta měla rakev celou až dozadu. Estonsku. Borec měl to velké křídlo, zase měl. Rocket Bunny měl vlastně to samé, co Čurda. Rocket Bunny, co mám já, ale měl to brutální křídlo nahoru. Tady měl jenom zahrádku tady uprostřed a... A měl rakev prodlouženou až na to křídlo. Vypadalo to brutálně. Bylo to za nějakých 300 šede na prodej.
a bylo tam nějakých přes 300 koní, 360 koní, jako, což je na CAčko celkem dost. Jako. To bylo CAčko, to bylo CAčko? Tam bylo CAčko, ano. Tam bylo naprasené CAčko. Aha. Naturbené, brutálně. A chtěl bys něco dělat i s motorem? Je tady úplně všechno série, takže tady můžete vidět hadičky a co to je? Vysoušeč? Jak se tomu říká? Myslím, že jo. Já nevím, jestli se neptej, já jsem plecho, no, prostě... já jsem plechomrd, já jsem mechanik, Laďa. No tak tady prostě jsou hadičky od klimy pěkně. To jsou trubky, Aňku. Trubky od klimy, já už jsem ožral, sorry. No a je tady prostě úplně všechno originál. S motorem... Chtěl bys něco dělat. Tak jako nejede to, že? To si budeme. A myslíš, že to aspoň jede jako, že to má těch 124 kW, nebo ne. Myslíš, že ne? Ne. Myslíš, že ne, jo? Ne. Nemá to 124 kW. Jestli to má ty vole 100, tak to je hodně. Ne. Jako ono tam ten zatah toho turba je, ale já si osobně myslím, že to turbo je v hajzlu, protože to fakt jakoby, když tomu šlápneš, tak... Tak kdyby ty vole držel, já nevím co, pod krkem vole, kdyby mi to chytnul. To fakt to kvičí jako prase. Takže si myslím, že turbo je off, že by to chtělo repas turba a pak se uvidí, no ale jako chtěl bych, ale chci to nechat jakoby pořád v původním stavu to auto. Jakoby motorově tak, protože ono v původním stavu se to bude daleko líp prodávat, kdyby to se to prodával, než když to bude nějak potuněné, polazené nebo něco. To jo, takže spíš jako, že prostě to vyčistit všechno. Chtěl bych to vyčistit, nelépe, protože jakoby ono je to pěkné, tak buď teďka třeba přeleštit. Ale ono to jakoby na tom laku, protože je to po celou laku to auto, někdo to lakoval, nemoc hezky, v některých místech se to fakt zježilo, není to pěkné, tak buď třeba zrobit celolak, ale prozatím to bude stačit přeleštit a nechám to tak, nechám si to fakt jakoby, dá se říct, na víkendy, když to třeba teďka je do práce. Bohužel no jasné. Tak jo, já myslím, že už jsme asi řekli úplně všechno, takže doufám, že se vám jako všechno tohle líbilo. Já už jsem teda skoro po dvou pivech a je to na mě znát na čurdovi, samozřejmě ne, já už dělal i půlky a... Jednu jenom, ty vole, no vidíš to, mám dvě nohy, že? No, dvě, a tak teďka kulháš. A on odešel, ty vole, chápeš to? Sakra, budeš mu se dát sám? Třeba ještě někdo přijde. Tak snad, nebo tady pachota si dá, on neřídí taky. Taky možná. Tak jo, takže doufám, že se vám to líbilo a... No, tak se mějte. Tak ahoj. Tak čau. Okay. I'm all around like a zombie. I got a sword on my hip. Any pussy talk shit, he get his neck slit. Here we go again. Hit the rap gang. Hooked on fucking bands.